Já jsem malý zajíček, mám proutěný košíček. Po mlásku mám také sproutí, hravě tvoji prdel skroutí. Dej mi vejce, frťan vodky, na Instač dám potom fotky. Pobavím tě trošičku, že ti povím básničku. Zajíčku, zajíčku, proč jsi nám sežral babičku? Měl jsi sežrat radši tchýni, zavazela nám v kuchyni. No jo, já jsem hroznej retard, tak vám přeju hezký Velikonoce a uvidíme se u dalšího videa. Čau!